opět je Jolanda, opět se slyšíme, vidíme. Každý je věřící a vím, že každá věří Boha i lásku, protože teďka tohle mám před váma a chci vám dát i kousek, abyste cítili to, Bůh do vašeho domu stoupá. Víš, kdo bude další volající jako první, tak to bude podle mého pán nebo dáma. Ano. Budu ráda, kdo bude první tady. Vidíte dneska, že všechno chce, kdo chce dělat a kdo nechce dělat, tak nebude dělat. Pokud chcete mi dát otázku, já vám odpovím na moje otázky. Nemáte za co. Já... Abych byla ráda, kdybyste opět nějaký, a je to tady, díky. Haló, haló? Haló, slyšíme se? Já jsem říkala, že jsi do televizi. Ano, přímo. Jste tady v televizi. No. Položte mi otázku. Už jsme tam v obě. Já jsem ta první, teď tam je ta paní zase do toho mluví. Tak tam máte burde, hrozné. Stlumte si televizi. Stlumte si televizi. No, už mě slyšíte? No, já jsem mluvila dřív než ta paní a ta do toho taky mluví. Vy slyšíte televizi, jak vy mluvíte, tak do televize mluvíte. Stlumte televizi, tak slyšíme teďka. Tak povídejte. Ani prosím vás. No. Prosím vás, já bych chtěla vědět od vás, že já mám každou chvíli vyměněný klíče od bytu. No vidíte, to už zase jiná. Tak, Marie. Ale však si stlumte televizi. Tak jak host přijde do domu, tak i Bůh k vám přišel teďka a stoupnul k vám ke hvězdám, aby vás ochránil. Tak ve jménu Boha dávejte si na vás pozor, abyste to všechno neměla nic pryč, ale někdo by vás chtěl utopit do vařící lávy. Dávejte si pozor. Budoucnost, to je opravdu taky dobrá věc, budoucnost. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, to je prosím vás vědma Jolanda. Ano. Já bych se chtěl prosím vás zeptat, máme takový hrozný dilemat, jestli jsme na takové úrovni tady s kámošem a s kámoškou, jestli si můžeme dát ještě další rundu prostě. A potřebovali jsme vědět, jestli ještě můžeme, nebo už jsme v takovém stavu, kdy radši ne. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Mám tam trochu ozvěnu, ale to nevadí. Chci se jenom zeptat, jestli mám nějaký nepřátele, takového teďka v tom období, protože tím takový strašný tlaký, prostě třes a tak. Tak čím to je asi? Stlumte si televizi. Ne, já nejsem asi na balkoně, tady televize nehraje. Tady vidíte tu kartu. Tohle to vás čeká, když vy neodejdete, protože vaše přátelé vám to všechno dají vypít a tohle to vám zůstane na vaším ortálu.